Helenko, mám pocit, že už jsem všechno viděl. Něco novýho by tam nebylo. No jasně, dívej. Tohle už dávali, ne? To je tak rok 2002. To je nová Marvelovka. Je, Lvýho krále jsem viděl, když mi bylo 5. Ale tenhle bude jako živý. Ale tohle jsem viděl, když mi bylo 12. To je další díl. No, no ale teď už si ze mě děláš srandu, ne? 4. Buď sticha a koukej. Okej. Když myslíš, neviděl jsem tohle před 3 rokama? To je 2. Mhm. Ale tohle jsi ještě neviděl. Máš pravdu, ale stejně. Slušný návrat do dětství. CineStar. Filmy jsou náš celý vesmír.